Dneska jsem si můžu dát continue, Davide? Ano, můžeme začít, nahráváme. Dneska jsem si pro vás připravila základy anatomie hrudníku. A to protože vlastně na všech sezeních, který jsou z naší, když organizujeme sezení teda s našimi mediky na třetí lékařské fakultě, tak prakticky vždycky medici chtějí nebo mají požadavek na orientaci se ve snímcích hrudníku, chtějí se naučit číst snímky hrudníku, orientovat se v těch základních obrazech. A je to hrozně složitý a těžký. A tak jsem se rozhodla, že vám připravím takovou tu základní anatomii hrudníku v obraze zobrazovacích metod, abyste viděli, jak těžké to je, protože vy jste někde v preklinickém období a ukázala bych vám i pár patologií a jak se přibližně ve snímcích hrudníku orientovat. Tak asi začneme, já myslím, že je skoro čas, tak můžeme začít. Cíle naší prezentace jsou docela jednoduchý, zopakovat si základní anatomická fakta. Já vůbec nepochybuji o tom, že vy umíte anatomii mnohem lepší než já a zopakovat si nebo spíš ujednotit si nebo urovnat si myšlenkově topografické vztahy v oblasti hrudníku. Trošičku se dotknout klinického významu, co má význam, co nemá význam, co můžeme pominout, co nelze pominout a podívat se, jaké je v současné době využití zobrazovacích metod. Nejtěžší na všem je snímek hrudníku. To je opravdu nejtěžší disciplína, která v radiologii existuje. Musím říct, že žádná magnetická rezonance a žádné CT na odečet a na orientaci není tak složitý jako snímek hrudníku. Úplně prostý snímek. A že v současné době radiologové, moderní radiologové nikdy nedosáhnou takového mistrovství ve odečtu snímku hrudníku, jako byli staří radiologové minus 30 až 50 let. Ty prostě to, co oni na tom snímku všechno viděli, toho my se nemáme šanci ani přiblížit. Tak jak ten snímek hrudníku, nebo vůbec, jak ty rentgenové snímky vůbec vznikají? Vy si musíte uvědomit, že ten snímek je sumační záležitost. Takže tady máme ten výsledný obraz. Ale jak on nám vznikne? Vznikne nám z toho, když máme tady pacienta. Pacient stojí u nějaké, tady to je teda přesně jako jinak, než obvykle stojí, jo, ale pacient stojí před nějakou tedy nebo nějakým filmem, dřívějším, teď je to detektor. A zde je tedy rentgenka, která emituje rentgenové záření. To záření vlastně prostupuje tím pacientem. V různých orgánech se různě absorbuje a různě rychle proniká, než dopadne na ten detektor. A ten výsledný snímek, který je tady takhle krásný, je vlastně sumací všech struktur, které to rentgenové záření potká. Takže úplně všechny struktury se vám nasumují do jednoho obrázku. Tak, co my tam vidíme? Úplně na povrchu jsou svaly. Samozřejmě tyto svalovci, ty prosvítit, to je poměrně těžká záležitost. Ale vy vidíte, vlastně můžete vidět kožní řasy, můžete vidět hypertrofický svaly, pokud ten pacient něco takového vlastní. Jo, takže nenechte se zmást. Pak další tkáň, která vám může dělat poměrně potíže a vrhá vám stín na snímku hrudníku, je prsní žláza. Takže tady máte krásně vidět vlastně obrys prsou.
Další struktura, kterou potkáte, je hrudní koš, takže vidíte. A teď se koukejte se mnou. Vidíte všichni sternum? Měli byste ho vidět, jo? Sternum je takhle. Takhle krásně manubrium sterní tady. Pak vidíte samozřejmě klavikuly, vidíte žebra. Tady je pozor, co je ventrálně a co je dorzálně, co je ventrální část a co je dorzální část žeber, takže tady to je dorzální část. A takhle vepředu je ventrální část žeber. No. Žebra mívají chrupavky a i ty chrupavky vám můžou dělat poměrně zásadní problém při odečtu snímku, protože různým způsobem kalcifikují, takže vám tam můžou vrhat různé stíny. A pak teprve se dostáváte vlastně intra do toho hrudního vlastního koše. Jo? Takže pak máte plicní křídla. Ty plicní křídla jsou docela transparentní, takže to znamená to projasnění jsou plicní křídla. Pak máte struktury mediastina. Nejdominantnější strukturou mediastina je samozřejmě srdce a velké cévy, takže tady máte srdce a velké cévy. Horní mediastinum, které zase největší, vlastně jsou to, co vrhá ten stín, jsou většinou cévní struktury. V tomto případě ještě David Antoš čeká. V tomto případě jsou vlastně úplně schovaný ve stínu páteře. No a na spodině toho hrudního koše pak vidíte pěkně bránici a vidíte i to, co je pod bránicí. Takže tady máte nějakou bublinu, to bude žaludeční bublina, tady budete mít nějaký obsah střevní v lienální flexuře. A kdyby pacient měl pneumoperitoneum, to znamená volný vzduch v dutině břišní, tak byste ho tady krásně viděli, protože by vystoupal ten vzduch v poloze ve stoje, by vystoupal tady pod kupuli brániční. Tak možná já, nic s tím asi neudělám, já to takhle sundám, teď už se podíváme na ty vlastní struktury, co vlastně všecko můžete vidět. Tak to, že je snímek dobře exponovaný, to znamená, byla dobře použitý technické parametry, poznáte podle toho, že byste měli vidět 4 hrudní obratle. Tak když se na to podíváme, tak to máme 1, 2, 3, 4. Vidíme trošku i ten 5. hrudní obratel, ale ne úplně dobře, takže tento snímek je vynikajícím způsobem exponovaný. Já vždycky, když se začnu koukat na snímek hrudníku, tak začínám skeletem. Prostě podívám se, jestli je všechno v pořádku. Když se podíváte tady na ten snímek hrudníku, tak tady uvidíte stín lopatek a ten stín lopatky by měl být vlastně to mediální marko té lopatky by mělo být v zákrytu se stínem hrudního koše. A tady je to velmi dobře provedený snímek, protože ty lopatky jsou opravdu se projikují tam, kde mají. Na té levé straně vidíte tady stín lopatky, tady je dolní úhel lopatky a takhle máte to mediální konturu lopatky krásně vidět. Takže toto je správně provedený snímek, kdy pacient vlastně stojí u toho detektoru a má ramena dopředu. Jo, vlastně udělá takový jako kočičí hřbet, aby přitisknul ty ramena dopředu k tomu detektoru a pak se ten snímek takhle dá krásně proexponovat. Pak je velmi dobrý se podívat, jestli jsou všechny žebra úplně v pořádku, takže takhle si můžete jednoduše projet jedno žebro za druhý. Je dobrý se podívat na ty klavikuly. Nevěřili byste, kolik patologií v oblasti skeletu se dá přehlídnout na snímku hrudníku, pokud se tomu cíleně nevěnujete a samozřejmě tady je vidět krásně to manubrium sterní. Tady už máte obtažený tedy stíny prsních žláz, respektive mam, a stíny bránice.
A toto, co je pod tím, to už jsme si říkali, žaludeční bublina a obsah ve střevě, to je tato oblast. Jo? Tak a teď se dostaneme do toho, co nás zajímá velmi, a to je mediastinum. A ten stín srdce je tvořen, nebo respektive stín mediastina je zejména tvořen stínem srdce. Takže takhle je stín srdce, respektive teď už aorty, a ten stín srdce takto. Jo, takže to, co je tady oranžový, je stín srdce. A takhle jde stín aorty, takže takhle odstupuje ascendentní aorta, takhle se obrácí oblouk a sestupuje descendentní aorta. Tady to krásně vidíte. Jo. A zase je hrozně důležitý se na to podívat, protože i za stínem srdce dokážete poznat některé patologie, které v mediastinu můžou být. No a teď, co je která kontura? Tak, co je pravá, co je levá komora, to je strašně obtížný, za chvíli se to uvidí, ukážeme, ale tady to víme zcela bezpečně, to je kontura pravé srdeční, síně. A tady je to složitější, jo? Ale můžete si tak sami tipnout, jestli je to kontura levé komory anebo pravé komory. V tomto případě bych si řekla, že to bude kontura levé komory, protože srdce není zvětšené. No a teď to, co tady máme, tyhle ty sité stíny, které vycházejí na té pravé straně, je to v podstatě takový takové vertikální zastínění, a to je stín plicnice, respektive větví plicnice, kdežto na té straně levé nám to udělá takový paroch, a zase jsou to vlastně plicní hyly, nejsou tvořeny ničím jiným, než nebo dominantně to zastínění je tvořeno plicními tepnami. Tak, nikdy neříkejte plicní žíly, protože ty tady moc nevidíte, ale jsou to plicní tepny, a nikdy neříkejte bronchy, protože bronchy jsou samozřejmě vyplněné vzduchem, tudíž je tam projasnění. A když se na ten snímek opravdu, opravdu, opravdu dobře podíváte, tak se podívejte tady na to kolečko, teď uhnu a tam máte takové projasnění. A to je vlastně ortográdně zachycený bronchus, na který se díváme vlastně, ten běží proti nám z toho snímku. Jo? A tady kolem vlastně mediálně od té pulmonalis je zase takové projasnění, a to je naopak. To není ortográdně, ale ten probíhá. Jo? Takže je to vlastně kraniokaudálně probíhající bronchus. Tak já myslím, že teď by to stačilo. A teď se podíváme tady na to. A tady to srdce už nemá úplně normální tvar. Vidíte, že snímek je udělaný nejspíš bude ve stoje, když se na něj podívám. A poznám to, že je ve stoje z toho důvodu, že tady je pleurálně tekutina a ta tekutina mi vzlíná nahoru. Když se vrátím na ten předchozí snímek, tak to, že v pleurální dutina je zcela volná a fyziologická, poznáte podle tohohle, že tady je zachovaný výborně kosto-diafragmatický úhel a je takhle ostrý. Jo? A to znamená, že v pleurální dutině není žádný obsah. Kdežto v tomto případě vidíte, že tady je ten úhel zašlý a takovým zlínajícím stínem. Takže tady v té pleurální dutině musí být tekutina. Kromě toho pacient se nedokáže příliš dobře nadechnout, protože pozice bránice je vysoká. Když se vrátíte na tady ten snímek, tak tady vidíte, že pozice bránice je zcela fyziologická, a když se podíváme, kam se nám to promítá vlastně ta kontura bránice, tak počítejte se mnou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 do 11. žebra, jo, do dorzální části 11. žebra. V tomto případě je to zcela jednoznačně výš,
Takže tady pacient není schopen hlubokého nádechu z nějakého důvodu. Srdce je v tomto případě vlastně zanořené do té bránice. Ono je určitě zvětšené, ale kromě toho, protože bránice je nahoře, tak to srdce, to je tam pořád stejně v tom hrudníku. Ale teď máte víc bránice, to znamená, že to srdce je vlastně zanořené do toho stínu bránice. Tak, tady máme vzduchový sloupec tracheji, takhle odstupuje pravý bronchus, tak to odstupuje levý bronchus. Vidíte krásně rozdíl mezi odstupem pravého a levého bronchu. Vidíte, že ten pravý bronchus je v podstatě jako trošičku v ose té tracheji, kdežto úhel odstupu levého bronchu je ostřejší. To má velký význam, protože v případě aspirace je většina aspirátů do pravého dolního bronchu. Jo? Takže to má velký význam, tady ta anatomická, tady ta základní anatomie vlastně odstupu bronchu z trachej. Tady máme vykalcifikovaný oblouk aorty, takže dobře vidíte oblouk aorty. Vidíte ty kalcifikace, to jsou ty stíny lineární. No, tady je descendentní aorta a teď jak je to s tím srdcem. Tak. Pacient má zavedený kardiostimulátor a to vám pomůže orientovat se v jednotlivých oddílech srdečních. Takže jedna elektroda je v pravé síni, to je tato elektroda. Tudíž tady je pravá síň někde. Druhá elektroda je v apexu pravé komory. To znamená, že hrot pravé komory je v této lokalizaci, tam, kde je ten apex elektrody. A třetí elektroda je zanořená do sinus venosus, tady vstupuje do sinus venosus a směřuje nad hrot levé komory. A to je tato elektroda. Takže podle vlastně pozice těch elektrod vy v tomto případě krásně poznáte, který srdeční oddíl je který. Můžu dál nějaké otázky? Ještě tady ty puntíky mám vymalovaný, tak. Ano, Davide, nějaké otázky? A ještě otázka, jak tam byly ty další dva hrudní svody, tak ty vedly kam? Nebo ještě to je nějaké EKG? To? No, to je přece na těle. Tohle to jsou docela obyčejný EKG. Jo? A samozřejmě na snímku hrudníku najdete spoustu věcí, co jsou uvnitř pacienta často, ale ještě víc věcí, co jsou na povrchu pacienta. Musíte se vyznat v tom, co je co. Takže toto jsou svody na EKG. A samozřejmě nepořádný personál je neodendal anebo nemohl odendat. Jo? To prostě tak to je možný. Obě dvě možnosti jsou pravděpodobné. Co se týče plicních segmentů a vůbec uspořádání plíce, tak věřte, že jste to z té pozici plicních segmentů měli umět na zkoušku z anatomie. Budete se učit na zkoušku z interního lékařství, z interny. Budete se učit na většinu atestací, až budete dělat, takže je budete opakovat mockrát. A čím dřív si je zapamatujete, tím to bude lepší. A je to velmi mechanická záležitost a já ji nebudu blíže rozebírat, protože to je opravdu mechanické naučení se plicních segmentů a není co na tom vlastně přednášet. Tak, ale tady už je snímek CT, je to... Vy možná už víte, že CT skeny se dělají jenom transverzálně, nebo axiálně, jak chcete. Takže ten skener umí snímat jenom transverzální obrázky a všechny ostatní obrázky jsou dopočítané. Toto je sagitální rekonstrukce.
úrovni interlobií, tak abyste viděli interlobia. A tady krásně vidíte, prvé plicní křídlo je rozdělené interlobiem. Toto je hlavní interlobium a toto je střední interlobium. A nádherně vidíte pozice všech třech laloků. Všimněte si, jak tenké jsou interlobia. Nesmí být víc než takto tenké. Ano? Kdežto levé plicní křídlo má pouze jedno interlobium a lingula většinou vlastní interlobium nemá, ale variačně jej mít může. Tak. Takže nasnímané CT hrudníku máme tímto způsobem. Toto je rekonstrukce v koronárním řezu. A tady vidíte vedle sebe hlavní a vedlejší interlobium. Jo, takže na transverzálu se vám pak najednou dostane v úrovni plicního hylu. Vlastně máte hlavní a vedlejší interlobium. Takhle krásně vidět na tom transverzálním řezu. A zde vidíte průběh interlobia i v té koronární rekonstrukci. Tady je hlavní interlobium na druhé straně, na levé straně. A tady je hlavní interlobium na levé straně. Takže co se týče segmentů na snímku hrudníku, tam je to poměrně obtížné se zorientovat, ale na CT plic už se dokážete zorientovat velmi přesně, protože velmi dobře vidíte hlavní interlobia a velmi dobře vidíte i bronchiální strom, což tady vidíte. Jeden, to je pravý hlavní bronchus, to je levý hlavní bronchus a takhle vypadají vlastně, toto bude jeden z už segmentálních bronchů. Takže podle vlastně bronchiálního stromu a podle cévních struktur velmi dobře dokážete určit, kde se patologické ložisko nachází. No a na snímku hrudníku je to složitý, když si vezmete, to je opravdu velmi složité, a protože, jak už jsme si řekli, ten snímek je sumační záležitost. To znamená, že se vám to, co je vepředu, sesumuje s tím, co je vzadu a s tím, co je uprostřed. Takže na snímku hrudníku z AP projekce nebo PA projekce, to je ta základní zadopřední projekce, nemůžete pozici segmentu správně určit. Musíte mít vždy boční snímek a zase na bočním snímku se vám sesumuje. Ne, co je v pravé plíci, se vám sesumuje společně s levou plící a naopak. Takže určit pozici vlastně patologie z prostého snímku je pro nás už poměrně obtížná záležitost. Tady jsem vám ještě našla takovýhle obrázek, jak se ty jednotlivé segmenty promítají na povrch hrudníku. Takže tady vidíme, které segmenty se na ventrální část hrudníku a které na dorzální část hrudníku, ale v případě vlastně snímku hrudníku sumačního se vám ty segmenty slejou dopředu, takže opravdu nedokážete z té jedné projekce vůbec identifikovat. Jo, tady ještě z boku. Tak. Vlastně jakou nejmenší strukturu my jsme schopni zobrazit? Nejmenší struktura, která je v současné době standardně klinicky zobrazitelná, je plicní laluček, a to pomocí vlastně CT hrudníku ve velmi tenkých vrstvách. Jsou to submilimetrové vrstvy v takzvaném vysokém kernelu. To nemá cenu asi vás tím zatěžovat, ale tady můžete vidět plicní lalůček. Tak a kde on tam vlastně tak je? Je jich tam spoustu a když se podíváme na tu anatomickou pomůcku, takže vidíte, že v centru toho plicního lalůčku běží arterie a mikrobronchus. A na periferii běží žíl. Tak se na to podívejte.
tady je centrum jednoho, tady je centrum, tady je centrum, tady je centrum, tady je centrum. A krásně vlastně podle těch drobných arteriolek my jsme schopni vlastně určit, kde je centrum toho plicního lalůčku. Takže když pak máte vycvičené oko, tak vlastně tu plástev, která je tady zobrazená, vy na tom snímku moc pěkně vidíte. Jo? Tady jsou zase vidět krásně centra lalůčku. Arterie od žíly se docela pěkně pozná, protože arterie je taková ušlechtilá, krásná, štíhlá, elegantní, kdežto žíly jsou takové, řekla bych, neelegantní. Je to dané samozřejmě tou strukturou stavby stěny. Tak vidíte plicní lalůček na HRCT snímku hrudníku? Viděl ho někdo? Vidíte ho v tom? Nebo je to moc těžký? Já moc ne, no. Já se vám nedivím, ano, je to opravdu hrozně těžký. Ale tyhle ty prostě ostré spoty jsou centrem toho lalůčku, jo. Takže když se hodně soustředíte, tak tam tu plástvičku najednou můžete vidět, ale je to opravdu velmi těžké. Ale všimněte si, jak jsou krásně vidět stěny segmentárních a subsegmentárních bronchů. Jo, vidíte nádherně zobrazitelná stěna bronchů, krásně dokážete posoudit případné i drobné nerovnosti na této stěně. Jinak všechny bronchy nesmí být diferencovatelné blíže než 1 cm pod periferní vlastně konturu plic. Takže jakmile vidíte nějaký bronchus, který dosahuje dál než 1 cm, tak už můžeme říct, že jsou to docela přesvědčivé bronchiektázie. Co se týče segmentárních, lobárních bronchů, tak ta šíře toho bronchu by neměla přesahovat šíři artérie doprovázející. Tady vidíte, že toto je pulmonální artérie, toto je bronchus. Vidíte, že šíře nebo lumen toho bronchu je určitě menší než šíře té bronchiální artérie. A tady zase máte, takhle máte artérii a k tomu máte bronchus a zase vidíte, že ta artérie je širší. Tak je to absolutně v pořádku. Pokud se ty poměry obrátí, to znamená, ten bronchus začíná být širší než ta artérie, tak to znamená, že ty bronchy jsou rozšířené a už mluvíme o bronchiektázích. No a tady ten snímek jsem vám dala, abyste viděli, jak ta sumace někdy může vypadat, jak takový snímek, který se osnímkuje, tady to je v leže na loži pacienta, může vypadat tak. Dobře, tak co dokážeme poznat? Dokážeme poznat lopatky. Lopatky se vrhají stín tímto způsobem. Vidíte to asi všichni, že? Tady taky. A to není správná pozice, takhle je margotí lopatky, tak. A to není správná pozice a není to správná pozice lopatek, protože pacient leží na lůžku. Takže ten laborant po ní strčí kazetu nebo detektor a osnímkuje ho. Jo, není to v poloze ve stoje, je to v poloze v leže. Tudíž on ty ramena ve většinou vlastně se vždycky snímkuje v této pozici, protože ten pacient není schopen ty ramena v podstatě vytlačit dopředu. To znamená, že se vám na snímkách v leže vždycky dochází k sumaci, nebo skoro vždycky k sumaci vlastně těch lopatek do stínu těch plicních křídel. A nesmí vás to zmát, nesmíte to posoudit špatně. Pak tady klavikuly jsou OK, pak co tady máme, co se týče páteře, tu sotva tušíme, že ta tady není dobře exponovaná, tady vidíme stín tracheji, pravý bronchus, levý bronchus, toto je kalcifikace v oblouku aorty, snímek je trošku rotován, takže ten oblouk je takhle vyklenut,
Stín srdce je jasný, tady to nejspíš bude levá komora, pravá síň, plicní hyly, to je těžký. Oblouček pulmonalis je tady někde schovaný, Bůh ví kde, ale tady vidíme už nějakou velkou větev pulmonalis. Tak a teď tady máme spoustu stínů. Vidíte tyto stíny? Vidíte je všichni? Co si myslíte, že to je? Zkuste. Je to patologie? Ne, má někdo nějaký nápad. Je to patologie nebo to není patologie? Zkuste si tipnout. Tak, je někdo, kdo si myslí, že to je patologický stín? Takže všichni si myslíme, že to je fyziologický stín. No je to tak, to není nic jiného a samozřejmě vám to strašně zmotá hlavu. Opravdu jako často velmi dlouho sedíme nad těmi snímky a snažíme se vlastně určit, kde je hranice plíce, protože někdy takovéto stíny a za chvíli to uvidíte, značí pneumotorax. To znamená vlastně patologické nahromadění vzduchu v pleurální dutině. Nejčastěji to vzniká při poranění plíce a úniku vzduchu z plíce, která je pak částečně kolabovaná. Ale v tomto případě tyhle ty stíny nejsou nic jiného než kožní řasy. Protože já se strašně omlouvám. Než kožní řasy. Staří pacienti samozřejmě mají snížený tonus podkoží. A tyto kožní řasy se vám velmi často do snímku hrudníku právě u starých nemocných sumují. Protože jak leží v posteli, vlastně ta kůže je nakrabacená a vytváří takovéto podivné vlastně stíny, které se vám sumují do oblasti plicních křídel a i někam jinam. Tak pak, když si všimnete tady na tom žebru, jsou takové jako bublinky nebo zduření, to jsou svalky po staré sériové fraktuře. Tak a co tady samozřejmě opravdu to určitě je, řekla bych, nepečlivost ošetřujícího personálu a nepečlivost rentgenového laboranta, protože tady máme ty svody na EKG a toto jsou všecko v podstatě v uvozovkách dráty od těch svodů, které jsou na pacientovi takto namotané, to by nemělo být, to by se prostě mělo odsunout a mělo by na pacientovi zůstat jenom to nejnutnější, ale většinou ty pacienti se snímkou i v pyžamu. To znamená, že mají nějaký na sobě nějaký jednoduchý prostě oděv, takže často ten laborant vlastně vůbec nevidí, co na tom pacientovi všecko je umístěné. No a ta patologie tady, je to pneumonie a je to virová pneumonie, je to covidová pneumonie. Tak přesvědčila jsem vás, že to není jednoduché odečítat notivní snímky a vyznat se, co je co. Podíváme se semhle. Tak tohle to je 70-letá žena, která přišla jako dušná. Tak a co my vidíme? Tak stín bránice. A všimněte si, že tady ten stín bránice je jiný než tento stín bránice. Tak zase otázka základní fyziologie nebo patofyziologie. Je to fyziologie. Je to fyziologický nález, protože ta bránice může být segmentovaná. Některé ty segmenty jsou prostě výraznější a tudíž se nám dělají takové jako, no prostě takovéhle segmenty se nám tady znázorňují. Takže tady ta bránice tímto způsobem konturovaná a tady máme vlastně takové jako hrbolky na ní. Takže to je úplně normální. Když se rychle vrátíme na tu úplně první plíci,
Tak teď se podívejte, jak vypadá plicní kresba. Plicní kresba je tohle, tohle to jemné, co tady vidíte, jo? Ty jemné proužky. To je plicní kresba. Je v absolutní většině, je ta plicní kresba dána vlastně průběhem drobolinkých artérií. A když se hodně podíváte, tak tady uvidíte, že máte takhle arterii a k tomu trošičku projasnění, jo? A to je bronchus. Ale takhle vypadá úplně fyziologická plicní kresba. Tak si ji zapamatujte. Tak, co si myslíte tady o tom? Tak, je to normální nález, anebo je ta plicní kresba nějaká abnormální? Je někdo, kdo si myslí, že to je normální? Ne, tohle to už není normální. To není normální, přesně. To je výrazně zmnožená, je velmi hrubá, pruhovitá. Vidíte, že jsou tady různé takové jako zastření, které jsou na hranici. Jsou převážně hrubé, není to měkké zastření, je to opravdu hrubé, pruhovité, nepravidelné zastření, které prostupuje vlastně celou tu plící. Mohli bychom si myslet, že pacient třeba městná, ale vidíte, že v malém oběhu, ale vidíte, že srdce je zcela normální. Tady je nádherně vidět pravá síň, tady je odstup aorty, ascendentní aorty, takhle oblouk aorty, descendentní aorta. Tady je kontura nejspíše levé komory. Tady bude oblouček pulmonalis, úplně maličkej. Trošilinku, když se podíváte na pozici těch mediálních okrajů klíčku, tak vidíte, že ten snímek je malinkato zrotován směrem doleva. Jo, vidíte, že ta pravá strana je trošku přetečená doleva, než bychom čekali. Plicní hyly jsou tady nikterak jako výrazné, ale základní problém je opravdu nápadně pruhovitá, zmnožená a nepravidelná plicní kresba. Tak, okamžitě se dělalo CT a podívejte se, jak vypadá CT. Asi si pamatujete, tady už neřešíme žádný plicní lauček, tady už vidíme, že zase, když se vrátíme zpátky, jak vypadalo normální CT, tak vidíte. Bronchus, arterie, bronchus, pak jemňolinký intersticium a v tom ty tečky jsme si řekli, že centrum plicního lalučku. Tady je to krásně vidět. Jo, takhle jemná musí být ta plastev. Tak. V tomto případě je to úplně jinak, tady už o plástvu není řeč, protože tady máme zastínění, které je lokalizované určitě částečně v oblasti alveolu a částečně v oblasti intersticia. Prostupovalo takhle úplně vlastně celou plíci ze zhora dolů bez jakéhokoliv ušetření a toto je obraz vlastně covidové plíce, která již je v uvozovkách zaléčená. Tato pacientka už byla covid negativní. Ona měla vysoké horečky, 14 dní ležela s vysokými horečkami, s kašlem a vlastně v době, kdy se jí ulevilo, tak a začala se zabývat běžnou denní prací v domácnosti, tak zjistila, že je dušná. Myslela si, že má plicní emboli a proto přišla vlastně do naší nemocnice, kde již byla negativní, ale má takovouhle postcovidovou plíci a takhle to vypadá, vlastně trvá to strašně dlouho,
než i když už pacient je negativní, tak tyto plíce vydáme a trvá to dlouho, než se vlastně úplně upraví ten nález ad integrum a zdá se, že u některých pacientů se prostě vyvinou fibrozní změny. To znamená, ta plíce se už nikdy nespraví do normálního obrazu anatomického a už nikdy se neobnoví ten zdravý plicní parenchym. No, tak opustíme COVID a podíváme se tady na ten snímek. Tak, co je na něm tak, jako, co bychom na něm tak viděli? Takže my vidíme určitě bránici. Bránici. Jo, úhly brániční, úhel mezi bránicí a vlastně žebry, nebo hrudním košem je ostrý, ale tady ta bránice je zase trošku jiná než tady na té straně. Vidíte to, jak je plochá. Jak pak tady lopatky jsou v pořádku, klíční kosti jsou v pořádku, tady je bronchus, takhle vede doprava, takhle někde se bude uhybat doleva, úplně dobře to vidět není. Srdce je drobné, oblouk aorty, sestupná aorta, nejspíš levá komora, všecko je v pořádku. Tady plicní hilus vlevo vypadá jako takový paroch, tak to je v pořádku, zase tvoří ho hlavně pulmonální tepna a levý plicní, teda pravý plicní hilus, na ní zase nasedá takovéhle zastínění, kdy vlastně nedokážeme diferencovat normální struktury plicního hilu. Tak, takže to je určitě jednoznačně patologie. A kromě toho si všimněte, jak je tady transparence těch plicních křídel. Tento pacient má plicní emfyzém, to znamená, že má porušenou architektoniku plíce, chybí tam mezilalučkový vlastně septa, mezilobární septa a proto ta plíce je vlastně hypervzdušná a proto má i takhle oploštěnou bránici. Jo, to znamená, že on, když se nadechne, tento pacient, musíme říkat ona, protože tady jsou stíny prsou, a zde je stín bradavky. No, takže když se tato pacientka nadechne, tak vlastně stlačí tu bránici směrem dolů víc než všichni ostatní nebo než při normálním nádechu a ta bránice ztratí tu svoji kulovitý stín a je takhle oploštěná. Tak a tady to máte krásně vymalovaný a tady jsem vám namalovala, protože jsme si řekli, že to je kromě toho, že tady je tedy tumor, je to centrální plicní tumor, který vychází nejspíš z nějakého bronchu v oblasti hilu, nevíme tady z jakého, ale tady v tom zastínění vidíte takové projasnění a to je centrální rozpad nepravidelný. Takže ten tumor je jasný, zeleně jsou stíny bránice, tak to je stín srdce, toto je stín aorty, stín srdce. A tady jsem vám obkreslila, jak vypadá stín plicní. A vidíte, že ten stín té levé plíce zasahuje hluboko do mediastina. Jo, a je to právě tou hyperinflací, naopak zvýšeným obsahem vzduchu v té plíci, který je způsobený tím, že jsou tam porušené ty struktury toho plicního lalůčku, jsou potrhané a tudíž je tam zvýšená vzdušnost plicní. Nějaký dotaz? Ještě otázku, ten plicní emfyzem v té levé části, té levé plíci, nějak nesouvisí s tím nádorem v té pravé části? Ten plicní emfyzem byl určitě primárně dřív než ten nádor, ale samozřejmě pak ta levá plíce musí ještě víc dýchat, proto je to takto nápadné. Jo, ale ten plicní emfyzem je určitě oboustranný a byl určitě primární, protože takto velký plicní emfyzem se vám nevyvine
za chvíli, kdežto ten tumor vám může takto velký vyrůst opravdu v řádu měsíců. No, když to plicní emfizem člověk získává v průběhu celé řady let, většinou jsou to kuřáci a některé plicní emfizémy mohou být vrozené, ale na to ještě asi brzo to rozebírat úplně. No, takže souvisí, ano, souvisí, ale jenom je to na té levé straně ještě více vyakcentované, jak ta plíce se snaží ještě více dýchat. Stačí takhle? Jo, děkuju. Tak a tady máme dalšího pacienta a podívejte se na to ramínko tady. Tady na ten humerus. Poznáte, co to je? A luxace? Ale vůbec ne, to je... No, povídejte, to je dítě, ano, to je dítě a toto je růstová štěrbina, jo, takže toto je fakt malé dítě, řekla bych, že tak kolem 10 let, podle toho, jak vypadá ten skelet, protože má zachovanou růstovou štěrbinu a ta apofýza ještě není tedy srostlá. A tady, když srovnáváme pravé, levé plicní křídlo, tak vidíte, že je tady masivní zastření v oblasti horního a středního plicního pole a není to nic jiného než rozsáhlá pneumonie s atelektatickou složkou. A teď prosím všichni si protřeme brýle a tady uvidíte takové projasněníčko. Vidíte ho? Takové čárky projasnění a to je takzvaný air bronchogram. Znamená to, že některé bronchy jsou vyplněné vzduchem a toto je známka, která vám říká, že bronchy jsou vzdušné, ale alveoly jsou plné nějakého obsahu. V tomto případě to bude nějaký exudát. Protože pacient má tedy pneumonii a dřív se tomu říkalo takzvaná krupózní pneumonie. Jo, je to známka prostě těžké pneumonie, respektive obturace alveolů patologickým obsahem. Ta plíce už je tak vlastně tuhá, že ty bronchy nemohou skolabovat. Takže je v nich takhle zachovaný air bronchogram, tady je to taky vidět. Tak. No a tady ještě má plynatost v oblasti lienální flexury a vidíte i haustra, vlastně lienální flexury. Ještě jsem vám utáhla anatomické struktury, abyste se lépe orientovali, takže to modré je trachea a bifurkace, stín srdce a mediastina je červeně a zeleně je stín bránice. Kdyby vás to náhodou začalo příšerně nudit, tak křičte, ano, ať vás neunudím k smrti a já to buď to můžu změnit, mám spoustu věcí ještě v počítači jiných, takže vám můžu ukázat jiné orgány, anebo můžeme vést nějakou diskuzi. Dostáváme se do pleurální dutiny, což je prostor mezi parietální a viscerální pleurou a pleurální dutina z radiologického hlediska je zajímavá hlavně v oblasti těch recesů. Já jsem vám ukazovala ty kostodiafragmatické recesy, které jsou pro sumační snímek pro nás asi velmi důležité, ale pak je kostomediální a frenikomediastinální recesus. Takže těch recesů je tam celá řada, ale my radiologové jsme poměrně jednoduše zaměřený na tento, protože se nám nejlépe posuzuje a nejlépe jsou tam vidět patologie. Tak a teď se podíváme. Tak se podívejte tady na ten snímek. Já už jsem vám to obtáhla, abyste viděli dobře, co vám chci ukázat. Toto je pacient, který leží
na lůžku. Leží na lůžku, protože nemůže chodit. Nemůže chodit, protože je po kardiochirurgické operaci. A tady vidíte takové smyčky ostrý, očka, a není to nic jiného než cerklaž sterna. Takže takhle krásně má sešroubované nebo smontované nebo prostě spojené sternum. Toto je centrální žilní katetr. To je výborné anatomické vodítko pro nás tentokrát, protože je zavedený cestou vena jugularis. Tu nevidíme, to je nahoře. A tady vede brachiocefalickou žilou. A takhle bude vstupovat do horní duté žíly. Tady už je někde v horní duté žíle, asi v tomhletom průběhu. A kdyby jsme měli štěstí a kdyby byl zasunut hlouběji, což není, tak bychom ho mohli sledovat až do pravé síně. Ale fyziologická poloha, která je žádaná, je hluboko v horní duté žíle, ale někdy ho můžeme najít i v pravé síni. Tak. Tady máme zase ten svod po EKG, vlastně nespisovně drát od něj vede poměrně dobře kaudálně, nijak nevadí snímku. Nepřekvapí nás, že lopatky se nám promítají do plicních křídel, protože pacient leží na lůžku, takže to je toto. A co můžeme vidět dál? Takže srdce a oblouk aorty. Tady vidíme krásný oblouček pulmonalis, to je toto. A zbytek stínu srdce. Tady je, nevidíme dobře konturu bránice. Srdce se nám promítá až vlastně k laterální hrudní stěně. Bránice tady vůbec není diferencovatelná. Tady je diferencovatelná. A teď podívejte se, tady je cosi a zde je takové projasnění. A takhle konturuje to vlastně mediální část toho snímku hrudníku. Jo? U ležících pacientů v případě, že mají pneumotorax, to znamená v případě, že mají vzduch v pleurální dutině, se vám ten vzduch může různě rozvrstvit a u tohoto pacienta základní pravidlo radiologie, že vzduch stoupá nahoru, voda teče dolů, tak u tohoto pacienta vlastně došlo takovéto nahromadění. A teď my se podíváme, kde. Musíme se koukat na tenhle snímek, protože tady to je rekonstrukce. Takže tady vidíte CTčko, CT snímek a vidíte, že ten vzduch stoupnul vlastně pod přední stěnu hrudní, teda do té ventrální části té hrudní dutiny. A ta plíce je dorzálně a proto nám to na tom sumačním snímku udělá tento bizarní obraz, který bychom normálně neočekávali u pneumotoraxu. Tady ještě v přední mediastinu vidíte drén, ten jsme na tom sumačním snímku vůbec neviděli. A to je asi tak všecko. Takže takhle záhadně ty různé sumace u snímku hrudníku můžete nacházet. Je velmi, velmi obtížné se orientovat vlastně v těch jednotlivých strukturách, co je fyziologické a co je patofyziologické. Tak. A takhle už máte ušlechtilý pneumotorax. Ano, velmi ušlechtilý pneumotorax ve velmi neušlechtilé plíci. Toto je covidová plíce, extrémně těžká covidová plíce. Vidíte, že plicní křídla jsou kompletně zastřená, jak pravé, tak levé. Tady byl zaváděn centrální žilní katetr, takže tady je to cestou vena subklávie, to znamená, toto je vena subklávie, vena subklávie, vena subklávie. Tady začíná vena brachiocefalika a tady je někde horní dutá žíla. Ale při té punkci došlo k tomu, že byla poraněná plíce a vzniknul pneumotorax a takhle vypadá
takový ušlechtilý pneumotorax, kdy ten vzduch se vám nahromádí k laterální, nejdřív do oblasti hrotu plicního a pak k laterální stěně a ta plíce takhle kolabuje vlastně centrálně. Takže kontura té plíce je toto, takhle skolabovaná, kompletně skolabovaná plíce, která je ještě postižená tím těžkým zánětem a tohle je všecko volný plyn v dutině hrudní, tedy pneumotorax. Pak co tady máme dál? Budeme tady mít nejspíš toto vede vícnu a povede to až do žaludku. A tady máme ještě pacient, není intubován, ale už má tracheostomii a takhle se nám promítá ten stín té tracheostomie, který končí tady v traché, jinak ta trachea by pokračovala takhle, pak jeden bronchus a druhý bronchus. Tak, nějaký dotaz k tomuhle? David, nic? Já bych se možná chtěla zeptat k tomu předchozímu snímku. Ještě ten předtím. No, tak kdybyste odstranila vlastně ty dva snímky, co jsou dole, tak jestli to srdce je takhle jako fyziologické, že vlastně zasahuje až k tomu okraji. Hanko, určitě není fyziologické. Tady je určitě kardiomegalie, docela určitě, i když bereme v úvahu, že je tady vyšší stav bránice a to srdce je poněkud zanořené do té bránice, tak je to určitě kardiomegalie. Jednoduché pravidlo pro posuzování velikosti srdce, je to opravdu jednoduché pravidlo, ale do jisté míry platí, že vezmete si šíři toho stínu srdečního a měl by se vám vejít dvakrát do celkové šíře toho hrudníku. Takže tady vidíte jednoznačně, že pacient má kardiomegalie. Takže určitě je to srdce zvětšené jednoznačně. Možná, že bychom to něco viděli. Nemám přes srdce ten sken hrudníku v CT obraze. Stačí takhle, Hanko? A může se zadat ještě, jak se to léčí? Tento pacient podstoupil kardiochirurgický výkon. Já přesně nevím, jaký, ale možná, že vím. Podívejte se. Měl náhradu chlopně. Jo, vidíte tady ten stín? Ten stín je z implantované chlopně. Takže ten pacient se léčil pro chlopení vadu a vlastně ten kardiochirurgický výkon je výkon léčebný. Takže záleží na tom, co je vyvolávající příčina té kardiomegalie a to může být celá řada. A myslím si, že se to v interním lékařství, vás to bude až mrzet, až uvidíte, co všecko způsobuje kardiomegalie a které struktury jsou zvětšené při jakých patologických stavech. Takže to srdce se zmenší po té, co vlastně postoupilo tu operaci, tak už zmenšit svoji velikost, protože byla odstraněna ta příčina. Hanko, to já vám úplně nemůžu říct. Takhle se to nedá zjednodušeně určitě říct, protože v některých případech, když máte například dilatovanou levou komoru, při třeba insuficienci nebo prostě problému na mitrální chlopni, tak nebo na aortální chlopni, tak tu dilataci jako nemůžete odstranit. Vy vyřešíte problém té mitrální chlopně, ale že by tím, když už je to chronicky dilatované to srdce, se samo zmenšilo, to už nejde. Jo, je to fakt strašně složitá otázka, když jde o akutní přetížení toho srdce,
z jakýchkoliv příčin, prostě akutní přetížení, tak samozřejmě, když vyřešíte tu příčinu toho akutního přetížení, tak to srdce se vrátí do normálu. Ale pokud už máte chronický stav a chronickou remodelaci těch jednotlivých srdečních oddílů, tak už to jen tak jako nevyřešíte. Chápu, moc děkuju. Je to těžký tohle. No a ještě máme jednou fluidotorax, to znamená tekutinu v pleurální dutině. Pacient stojí, má tady, vidíte, ty svorky, respektive kličky, cirkláž sterna, spoustu zase nekázeň ze strany zdravotního personálu, neodstranili všechny ty dráty, to tady nemá co dělat. Vidíte, že dokonce tento svod je někde v úrovni nad klíční kostí, takže ten je uvolněný, přesto se neobtěžovali ho sundat. Tady ten také není tam, kde by měl být. Ale co my vidíme? Tracheu, jeden bronchus, druhý bronchus, stín srdce, aortu, stín pulmonalis, krásně pulmonalis, nádherně. Pak konturu srdečního stínu, jednu bránici, kostofrenický úhel a bránice na druhé straně není vidět. A teď pozor, teď všichni zbystřete pozornost. Tady vůbec není vidět bránice. A ten kostofrenický stín je zastřen. A podívejte se, co se vám sumuje do stínu srdce. Jo? Takže tady je takovéhle cípovité, ostré zastínění. Tady máte takhle tekutinu, takže máte fluidotorax a u pacientů, kteří mají fluidotorax, například po kardiochirurgické operaci, oni dlouho leží, tak mají velmi často doprovodnou atelektázu v dolních segmentech a někdy i celého dolního laloku. A to je přesně toto. Proto nevidíte vůbec tu bránici. Není to jenom způsobené tekutinou, je to způsobeno atelektázou, která se vám schová takhle za ten stín, srdeční a tady vidíte vlastně ten zbytek té plíce se takhle roztáhne a udělá vám tady takovýhle ty choboty, jak se snaží vykompenzovat vlastně tu část nevzdušnou. Jo? A to samozřejmě tím, říká se tomu často pasivní atelektáza, protože je to způsobený tím, že ten pacient prostě špatně prodechává ty dolní segmenty v té poloze v leže a po kardiochirurgickém výkonu skoro všichni mají nějaký stupeň fluidotoraxu, tedy tekutiny v pleurální dutině. Takže tento nález nacházíme velmi často. Můžeme dál? Tak ještě jsem vám chtěla ukázat stavbu hrudní stěny a zejména ten interkostální prostor, abyste si uvědomili, co všecko můžete, pokud budete punktovat hrudník právě z důvodu například fluidotoraxu, který budete chtít vypustit, zmenšit, pacientovi ulevit, co všecko vy můžete poranit a je to opravdu velmi důležité. Pokud budete píchat fluidotorax, dejme tomu fluidotorax velmi nízko, tak můžete poranit játra. Jo? Takže je třeba opravdu se tomu pečlivě věnovat, tomu místu punkce, abyste si neporanili játra. To je jedna věc. Když budete ve správné pozici, a játra budou daleko, nebo slezina bude daleko, tak musíte zvolit i správný přístup interkostálně. Když se podíváte pod spodní okraj toho horního žebra v případě punkce, tak vidíte tady ten nervověcerní svazek, takže žila, arterie, nerv. Takže funkci vždycky vedeme tak, abychom šli při horním okraji spodního žebra. Nerv, když poraníte, tak buď se zreparuje, nebo může dojít k tomu, že pacient nebude mít trošku citlivost v některých úsecích
podstatě se toho moc neděje, ale problém je, když poraníte arterii nebo žílu, protože není to tak úplně vzácné, kdy dojde k vlastně masivnímu krvácení do oblasti hrudní stěny. Vždycky jednou za nějakou delší dobu se s tím setkáme. Takže punkci volíme tak, abychom šli při horním okraji toho spodního žebra. Tak, a podívali bychom se do mediastína, jestli vás to teda ještě baví, chcete pokračovat mediastínem, anebo se chcete podívat na srdce. Jsem měla pocit, že vás to srdce tak jako zaujalo, ale možná, že to je jenom můj pocit, anebo se podíváme na mediastínu. Řekněte. Mediastinum bude super. Mediastinum je super, ale ono je vážně super. Totiž v klinické praxi se používá různé dělení mediastina, a které je úplně odlišné od anatomického dělení mediastina. Přesto to byste asi těm výrazům měli rozumět. Takže velmi často se setkáte s tím, že horní přední mediastinum. Co to je horní přední mediastinum? To je úplná anatomická blbost. Ale nicméně se s tím můžete setkat. Jo? Ale správné dělení mediastina, a je to úplně jednoduché, je na přední, střední a zadní. Když si vezmete, co je střední mediastinum, střední mediastinum se také říká vaskulární. Je to prostě srdce a velké tepny. To, co je před ním, je přední mediastinum, a to, co je za ním, je zadní mediastinum. V předním mediastinum toho mnoho nenajdete. Najdete tady vnitřní mamární tepny. Je to významná věc, ačkoliv jsou velmi tenké a skoro nic nezásobují, tak jsou to velmi významné tepny, protože tyto tepny se používají při bypassu, srdečním bypassu. Takže když pacient potřebuje arteriální bypass na koronární tepnu, tak se může využít tato mamární tepna, která se vlastně našije na tu koronární tepnu a přemostí nějakou stenózu anebo uzávěr. Jo, takže vnitřní mamární tepny jsou sice jako stran své funkčnosti tam poměrně marginální, ale stran využití v terapeutickém procesu jsou velmi významné. Pak je v předním mediastinu... Můžu se jenom zeptat. Ty mamární tepny, to je arteria toracika interna. Ale počkejte. Davide, pomoct. Nebo co to je teda latinsky? Ano, rima. Ano, je to arteria toracika interna. Protože to se rozhodná na bypass, tak mě to nějak zmátlo. Ano, arteria mamaria interna je termín starý, který se přestal oficiálně používat v roce 55, ale v klinice termín zůstala. Ta radiologická anatomie používá některé jiné názvy, jako bylo třeba příklad interlobia, které se u plic nazývá fisura oblíka, fisura horizontalis a v radiologii hlavní a vedlejší interlobium. Přesně, když to totiž řeknete jako fisura oblíkva, tak vám vůbec nikdo nebude rozumět. Jo. A tak to prostě je a proto máme tyhle ty semináře, protože ty anatomické pojmy, které jsou velmi správné, sofistikované a zavedené, tak bohužel v klinické praxi, a mně se to stalo hned jak jsem vlastně se dostala do klinické výuky interní medicíny, že jsme v prvním semestru interní medicíny nerozuměli téměř jako nic, protože jsme žasli nad tím, jaké výrazy se používají v klinické praxi. Takže jsem, ano, mamární tepny, děkuju, Davide, jsou toraci. A teď nevím, jestli to řeknu správně, toracice interne? Asi jo. A jsou v tom parasternálním tuku. Ukážu vám. Pak je tam thymus. Thymus je krásně vidět u dětí.
a u dospělého involuje, takže ho téměř nemůžete objevit. Pak jsou v předním mediastinu lymfatické uzliny, které jsou velmi často postižené u onemocnění lymfatických uzlin, jako je Hodgkinův a non-Hodgkinův lymfom. A pak bývají postižené metastatickými různými procesy, často samozřejmě metastázami tumoru plic, ale i dalších tumorů, a pak jsou zde brachiocefalické žíly. V tom středním mediastinu je to asi jasný. Kromě srdce, velkých cév, perikardu, zde probíhá trachea a hlavní bronchy, pak lymfatické uzliny a frenické nervy a horní část nervus vagus. A zadní mediastinum je nesmírně zajímavé, protože kromě jícnu a sestupné aorty tady najdeme vénu azygos a hemiazygos, ductus thoracicus a pak interkostální autonomní nervy a zase lymfatické uzliny. A pokud se vám objeví nějaká expanze charakteru tumoru v zadním mediastinu, vězte, že to je nejčastěji tumor neurogenní. Takže tady z diagnostického hlediska, pokud je něco v zadním mediastinu a není to z aorty, není to aneurysma aorty, anebo jasné lymfatické uzliny, tak jsou to neurogenní tumory. Tak a je to strašně důležité, protože podle toho my ty základní patologické stavy jsou odvozené od těch fyziologických struktur, které se nacházejí. Takže v předním mediastinu nacházíme hlavně postižení lymfatických uzlin a nebo postižení tymů. Můžou se prorůstat invadující plicní tumory, ale z těch postižení lymfatických uzlin jsou to hlavně tedy lymfomy, maligní teda onemocnění lymfatických cest. Ve středním mediastinu nacházíme hlavně tumory plicní, které sem invadují, a pak cévní patologie, jako jsou aneurizmata. V oblasti zadního mediastina, pokud zde není přítomné aneurizma descendentní aorty, tak zde může být přítomný neurogenní tumor a občas nějaká uzlina postižená, ale vlastně další patologie se zde příliš nevyskytují, pokud ještě teda nevyrůstá tumor z jícnu a neprorůstá do zadního mediastina, ale tak rozsáhlé tumory jícnu se většinou nevyskytují diagnostice, protože jsou diagnostikovány mnohem dříve z toho důvodu, že ten pacient má těžké potíže, takže jsou diagnostikovány v mnohem časnějším stádiu. Tak a teď se podívejte na tymus, ten já úplně miluju. Tak tady máme miminko. Miminko, všimněte si těch humerů. Jo, když jsme se koukali na ten předchozí snímek, už tam budu, tak podívejte se na tom předchozím snímku. Bylo vidět, že ta hlavice, jádro hlavice už je poměrně slušně zosifikované, to dítě je opravdu nějakých do 10 let slušně zosifikované a zůstává tady jenom růstová štěrbina. A když se podíváme na tohle miminko, tak tady vidíte, že ta hlavice vůbec není zosifikovaná, ale to neznamená, že tu není. Ona je tu, ale je chrupavčitá, tudíž ji na snímku nevidíme. Jo, a tady ještě není ani založené jádro, které by začalo osifikovat. Takže vlastně vidíme až oblast jako humeru, oblast metafýzy. Ale tu epifýzu, tu hlavici vůbec nevidíme. Stejně tak bychom něco takového mohli najít asi v oblasti dalšího skeletu, ale to tady není dobře zachycené. Teď tady se podívejte na tracheu, jeden bronchus, druhý bronchus, a toto je stín srdce a mediastina a vypadá to jako koule. A samozřejmě začátečník by se vyděsil a myslel by si, že toto je nějaký nádor, ale vůbec to tak není. To je fyziologický tymus. A
když jsem vám ho tady obtáhla, tak takhle obrovský je ten tymus u malého dítěte. Jo, to je fyziologický stav. Prostě takhle to vypadá úplně normálně u novorozence, kojence a batolete. No a u dospělého máme sken mediastinem v transverzální rovině, toto je horní dutá žíla, toto je oblouk aorty, trachea, tady to je jícen, tady to je vena azygos a tady v předním mediastinu vidíte jenom takové jako chloupky, reziduální chloupky a toto je zbytek tymu. A teď si pěkně všimněte, jak vypadá horní mediastinu u zdravého dospělého, jak je krásně štíhle. Většinou vám líncuje vlastně ze stínem páteře. A jak vypadá stín horního mediastina a zase už to používám, ten špatný výraz horní mediastinum. To je prostě anatomicky absolutně špatný výraz, ale prostě my radiologové ho používáme a všichni nám rozumí. Tak a jak vypadá stín horního mediastina a srdce u dítěte, u novorozence, kojence? Úplně odlišně. Tak, větve oblouku, Ježišmarie, nám strašně, pojďte od toho pryč, půjdeme pryč a půjdeme se podívat do uspořádání mediastina v transverzálních řezech, protože to budete potřebovat. Vy si musíte uvědomit, že sumační snímky jsou velmi obtížné, ale moc na nich toho stran detailů mediastina nevidíte. Pokud primární vaše otázka je na zobrazení mediastina, tak ideální metodou jsou metody skenovací a to je CT. Takže. Ale CT nabírá řezy vždycky jenom transverzálně a do dalších rovin je transformuje postprocesingově a vyrábí z nich koronární a sagitální řezy. Ale základní orientace je vždycky v těch transverzálních řezech. Na to vy z anatomie vůbec nejste zvyklí, protože se na pacienta tělo, preparát, koukáte většinou z toho frontálního pohledu. Takže teď si musíte uvědomit, jak to všecko leží v tom pacientovi a když ho začneme krájet jako pilou po jednotlivých vrstvách, tak na co všecko v tom mediastinu narazíme. A tady jsem vám to obtáhla. Takže to jsou skeny mediastinem, tady je oblouk, tady je obratlové tělo, tady je sternum, tady jsou plíce, ty jsou teď černý, aby vás nerušily. Trachea je také černá, je v ní vzduch, toto je jícen. A teď základní orientace v celních strukturách je taková, že to, co je štíhlé, krásné, je arterie, to, co je nehezké, říkejme rozplyzlé, tvaru nevábného, je žíla. A teď jedeme od zhora. Takže trachea, jícen. A teď tady máme celou řadu struktur. Takže určitě jedna arterie, určitě druhá arterie, určitě třetí arterie. Žíla, žíla, žíla. Jo? A teď co je co? Tohle nebude žíla. Teď to vidím. To nebude žíla, protože mi to nikam dál nepostupuje. Takže tohle to zřejmě bude zasahující patologie ze štítné žlázy, ale nechme jí být. Takže jedna, druhá, třetí arterie, která to bude? Bude to arteria subclavia, arteria carotis interna a tady to bude brachiocefalická arterie. K tomu musíme mít brachiocefalické žíly, takže pravá, levá. Pravá, levá. Jedna, dva, tři arterie a tady už máme oblouk aorty. Ano? Takže když se učíte
poznávat ty struktury na snímku, tak si vemte něco, co poznáte bezpečně a od toho postupujte dál. Takže bezpečně poznáme oblouk aorty, ascendentní, descendentní, oblouk aorty. Oblouk aorty, tady s tím bychom asi měli trošku problém, takže musíme naopak vyběhnout nahoru, ale víme, že toto je brachiocefalika, toto je brachiocefalika, toto je brachiocefalická žíla, tady se musí spojit, takže toto je soutok brachiocefalických žil. Máme aortu a máme její odstupy, tady krásně vidět. No. Po soutoku brachiocefalických žil nenásleduje nic jiného než horní dutá žíla. Takže máme horní dutou žílu. Dorzálně od tracheji nemůže být nic jiného než vena a zygos. Je tady vena a zygos. A doleva od tracheji je další struktura, která má stěnu. Je to stěna jiná než stěna tracheji, je to stěna tvořená svalovinou a musí to být jícen, i když je to naplněný vzduchem, to je v pořádku, je to jícen. A tady se nám trachea začne dělit na bronchy a tady už máme bronchy. A teď nám do toho vstupuje plicnice. Takže ascendentní aorta. A doleva od ní musí být struktura, která by měla odpovídat plicnici. Je to tak? Toto je kmen plicnice a odstupuje vlastně levá větev a pravá, teď je hodně levá větev a pravou větev budete mít až dál. Tak a teď si to zkuste sami. Puste si tu přednášku ještě jednou a zkuste si sami rozklíčovat jednotlivé struktury mediastina. Když se mě budete zeptat nebo budete ptát, co je toto, víme, že ty struktury nejsou ve vzduchu. Jsou obklopeny tukovou tkání, to je v pořádku, takže to je tuková tkáň, tady je zbytek toho tymu, ten nás vůbec netrápí. A tady dorzálně od ascendentní aorty je takovejhle váček. Kdybyste si tady změřili Hounsfieldovy jednotky, tak byste zjistili, že to má denzitu vody. Není to nic jiného než perikardiální recesus. Tak, no a když se dostaneme k srdci, tak zorientovat se v jednotlivých strukturách srdce už je opravdu hodně těžké. Takže jdeme ascendentní aorta, descendentní aorta a teď půjdeme tím mediastinem pořád dolů k bránici. Jo? Tady to je kmen plicnice, pravá, levá větev plicnice. Tady to jsou bronchy, tohle to není nic jiného než jícen a tady vena a zygos. Tak. A teď se nám tady objeví tady ta struktura a to není nic jiného než ouškolevé síně. Toto je někde pulbus aorty. A tady se nám za ní objeví tato struktura, tady ještě kousilínek té struktury, toto je ouško pravé síně, toto je horní dutá žíla, tady je pravá síň. Tady aorta musí být napojená na levou komoru, takže tady se dostaneme k levý komoře. Levá komora, poznáte ji podle toho, že má pěkný myokard. Levá komora, septum, pravá komora, pravá síň. A takhle vlastně budete pokračovat a rozklíčujete úplně všechny struktury toho srdce. Levá síň musí být navázaná na levou komoru, takže to je tady. Takže tady to je levá síň, tady to je levá síň. Tady to je levá síň, tady to je levá síň, tady to je levá síň a do ní se vlévají plicní žíly a jsou čtyři. A nebo ve slušné společnosti jsou čtyři. Můžeme najít i různé akcesorní žíly. Tak.
a je skoro 6:45 a já se ptám, máte nějaké dotazy? Nebudeme si raději chvilinku povídat ještě, než se odpojím a než vy se odpojíte, anebo jste tam ještě vůbec? Já bych se možná ještě chtěla zeptat, jestli na tom rentgenovém snímku poznáte plíce nekuřáka a kuřáka, kromě toho, že teda ten nekuřák nemá to větší riziko vzniku emfyzému a dalších chorob, ale kdyby opravdu ten člověk byl zdravý, ale kouřil několik let, tak jestli se na tom rentgenovém snímku teda poznat. Ne. Když někdo bude lehce si pokuřovat a bude mít normální, nemusí mít, kuřák nemusí mít žádné známky ani emfyzému, ani chronické obstrukční choroby vyjádřené. Prostě nepoznáme to. Nepoznáme každého kuřáka vůbec ne, ale bylo by to hezký, kdyby jsme to dokázali. Děkuji. Ještě nějaký dotaz. Já jsem pro vás měla ještě celou anatomii srdce, ale už to už by bylo a ještě kousek. Tak z té anatomie srdce je vlastně strašně důležitý, abyste se ji naučili. A to z důvodu, že když to srdce je absolutně dokonalý orgán, je velmi jednoduchý a velmi dokonalý. A vy musíte poznat, jak vypadá fyziologická struktura jednotlivých srdečních částí. A to z toho důvodu, že pokud bude přítomná vrozená srdeční vada, hlavně taková ta komplexní vrozená srdeční vada, tak vůbec nemusíte mít pravé srdce napojené na pravé srdeční oddíly a naopak. Jo. Tam může být všecko úplně přeházené a vy musíte poznat vlastně, co je co. A nepoznáte to nijak jinak, než podle toho, jak je ta anatomie podle vlastně stěny a uspořádání té stěny anatomického. Tak, aby jsme se v srdci vyznali, tak my používáme modifikované roviny. Takže říkáme, že používáme 4-komorový, což znamená 4-dutinové zobrazení a 2-dutinové a krátkosti. Takhle to vypadá. A neběží to. Neběží to, ale tady byly kinetické obrázky, ale prostě nedá se to spustit, Tak se s tím musíme vyrovnat. To mě mrzí. Zřejmě ten přenos tím něco dělá, že mi to blokuje přístup do počítače jinak. Tak a když se podíváte, jak je uspořádané srdce, tak to si fakt zapamatujte naprosto dokonale. Levá síň je hladká, ale má ouško a to ouško je chlupaté. Levá komora má relativně silný myokard, protože má 3 vlastně uspořádaný do takových 3 speciálních vrstev. A vnitřní plocha bývá poměrně hladká. Pravá komora má tenký myokard a spoustu trabekul a v oblasti apexu mívá takzvané falešné šlašinky. Je prostě pravá komora je zevnitř, jak já říkám, chlupatá a pravé ouško je zevnitř také chlupaté. A ono se vám to, pokud se takhle zapamatujete, tak pak vždycky poznáte, co je pravá komora, co je levá komora, co je pravá síň a co je levá síň. Tak a teď se na to podíváme, jak to vypadá. A teď podívejte se. Tady je levá komora. Když je umístěná vlevo, tak je to fakt s výhodou, ale u těch srdečních vad může být umístěná v podstatě jakkoliv. Ale vidíte, že má definovaný pěkný myokard, kdežto pravá komora má vnitřní povrch toho myokardu má hladký.
kdežto pravá komora i má velmi tenký myokard. A podívejte se, co je tady takovej. Tady v apexu jsou takzvané falešné šlašinky, tady jsou prostě spoustu takových trabekul a plocha té komory je v uvozovkách chlupatá. Jo? Tady to vidíte ještě lepší, kdyby se to hýbalo, tak jak se mělo hýbat, tak vidíte, že tady je spousta prostě trabekul v té pravé komoře. A tak vy poznáte pravou a levou komoru. Co se týče těch síní, tak jak už jsme říkali, pravá síň opět na vnitřní ploše chlupatá, levá síň na vnitřní ploše hladká, ale má chlupaté ouško. Když se podíváte na tu pravou síň, tak ze spoda a ze zadu zde ústí sinus venosus, takže vlastně žíly, které odvádí krev z myokardu. Když si uděláte 3D rekonstrukci, tak vidíte, jak ústí plicní žíly do oblasti pravé síně. Jsou to takové parohy, klasicky 4, horní a dolní. Ano? Takže sinus venosus a plicní žíly. Ouško má pravá komora úplně hladké a stanovité. Má to velký význam. Levá komora má, Ježíš neřekla, já jsem špatně, to je samozřejmě levá síň. Jo. Levá síň, já se omlouvám, jsem unavena. Levá komora má ouško takovéhle jako protáhlé. Vidíte, že jsou v něm trabekuly, protože je zevnitř zase v uvozovkách chlupaté. A ty trabekuly tady mají velký význam, když má pacient takzvanou fibrilaci síní. Protože když má fibrilaci síní, tak ty síně se vlastně chvějou, nedochází tam k správné kontrakci a v tom oušku stagnuje krev. Ale v tom stanovitém hladkém oušku, které má pravá komora, stagnace nemůže probíhat. Ale v tomto protáhlém oušku, které je ještě zevnitř chlupaté, ta stagnace krve je mnohem snazší a pak se tady vytváří tromby. A tady vidíte takový trombus. Jo, tak ta síň, levá síň je naplněná kontrastní látkou a to ten hrot toho ouška je vyplněný patologickým materiálem, zase tady to krásně vidíte, je vyplněný patologickým materiálem a to je vlastně sražená krev, krevní koagulum a má to velký význam, protože, a vy si to zapamatujte, cokoliv se v srdci sraží, jakákoliv sraženina se v srdci vytvoří, tak nejsnažší cesta z levého srdce je vždycky do mozku a to cestou většinou karotických artérií. Ne vertebrálních, ale karotických artérií. A přesně to je případ i tohohle pacienta. Toto jsou drobné mikroembolizace, které tyhle to je speciální vyšetření magnetickou rezonancí v takzvaném difuzním vážení, které zobrazuje restrikci difuze a používá se k vyhledávání mimo jiné i z chemických ložisek. A tento pacient má celou řadu čerstvých ischemických ložisek, ačkoliv nemá žádnou symptomatologii. Takže trombus, kdekoliv v levé části srdce se udělá trombus, tak velmi ochotně embolizuje do mozku. A levou komorou jsou následující. Levá komora má tento elipsovitý nebo oválný tvar. Nemá žádné infundibulum, a ta septální plocha musí být úplně hladká. Toto jsou papilární svaly a na ně se pak upínají slašinky a ty se zase upínají chlopní. Pravá komora má tvar pyramidy nebo trouhelníkovitý, jak chcete, a má spoustu těch trabekulů a falešných slašinek a
Prekuspidální chlopeň je leholince níže uložená než chlopeň mitrální. No, nepoběží nám to. Ale to nevadí. I když se to nehýbá, tak je to krásně vidět. Tady vidíte vlastně povrch pravé komory, který je velmi trabekulární. Ta stěna té pravé komory je jemná. Toto je vlastně taková rovina, která vám zobrazuje horní dutou žílu, pravou síň. Tady je chlopeň, zase velmi jemná, skoro není vidět, komora a tady je výtokový trakt do kmene pulmonální tepny. Tak, kdežto levá komora je mnohem silnější myokard, jsou tady pěkné papilární svaly, to tak výrazné prostě nenajdete nikde v oblasti pravé komory. A výtokový trakt, vidíte, takhle vede, tady už je chlopeň aortální a toto je chlopeň mitrální. Ta septální plocha je zcela hladká. Tady na septální ploše v oblasti levé komory nesmí vůbec nic být. No a myokard pravé a levé komory se značně liší, protože ten myokard levé komory má vlastně různě uspořádaná vlákna. Jedna ta vrstva jsou vlákna, které probíhají cirkulárně, druhá je vrstva longitudinálních vláken a pak jsou ještě šikma vlastně vlákna, která probíhají šikmě. A celý je to strašně důležité, protože při kontrakci dochází k tomu, že komora se smrští, vlastně v tom cirkulárně se stáhne, kromě toho se stáhne kraniokaudálně a nakonec se ještě vyždímá. Jo, takže všechny tyto tři vrstvy svaloviny mají svoji funkci a jsou důležité k správné kontraktilitě levé komory. A teď už musím opravdu končit. Takže dotazy. Tak já bych se zeptala, když máte ten trombus v levém oušku a najde se to tam, tak co se s tím jako primárně dělá? Tak se to nějak... Jako to už nerozpustím asi, že jo? Takže to musím vyndat nebo nějak... Pište, že to rozpustíte. Tak jo. Primárně odhalit, že pacient má arytmii a má fibrilaci síní. Buď se ta fibrilace síní dá odstranit kardiologicky různými způsoby a pokud je neodstranitelná, tak pacient má antikoagulační léčbu, aby se tam ten trombus vůbec neudělal. I když se tam udělá, tak kardiologové dokážou antikoagulační léčbou ten trombus rozpustit a pokud existují i metody chirurgické, kdy v některých případech se to ouško dá zaklipovat, jo, aby ty tromby se tam nevytvářely. Takže tam je celá řada možností, a kardiologie, velká část kardiologie, která se zabývá arytmologií, vlastně tyto stavy řeší. Ještě nějaký dotaz? Ještě někdo? Tak by mě zajímalo, kdo z vás odpad, kdo z vás usnul a kdo z vás umřel na druhé straně během mého přednesu. Já vám přeju zdárné studium v tomhle složitém ročníku a možná se ještě uslyšíme, nebo doufám, že uvidíme příští rok.